Čau, já tě vítám dneska u dost takového random videa, protože nedávno jsem byl v actionu a narazil jsem tam na tenhle skateboard, no fingerboard. Já teda jako fingerboarduju, umím nějaký triky, to vám tady teďka klidně třeba můžu ukázat. A tohle stálo prosím vás pěkně 26 korun. A já jsem chtěl natočit video o tom, jestli se to prostě vyplatí, protože jako nevypadá to úplně kvalitně, tady se sice zezadu píše, že třeba Rio Metal Trucks, jo, což jako nevěřím, že budou reálně jako z kovů. No, jako to samozřejmě uvidíme. Já si myslím, že se do toho asi můžeme pustit. Zatím takový plus, že z druhé strany ještě další plast, aby to všechno nevypadlo, protože jako pro děcka to asi je takový lepší. Tak, tady je papír. A to je v podstatě vlastně tak všechno. Tak mám tady samozřejmě, jak vidíte, mám tady desku, grip tape, nějaký nářadí na to smontovat, teda hardware a dva typy koleček, což je jako zajímavý. A vlastně ty tracky, které jsou prej jakože z reálného kovu. Tak, dobře, tak tohle je deska. Vypadá to celkem zajímavě, ona má i takový to profesionální zohnutí, když je tady srovná s tím mojím fingerboardem, tak je zohla velice podobně a je tak stejně dlouhá, dobře, to je zajímavé, to jako vypadá to zatím dobře, tady jenom strhnu asi tu nálepku. Tak dobře, takže to je deska, potom je tady grip tape, ten hádám, že se ani nebude muset nějakým způsobem jakoby obrušovat, že asi úplně přesně se vleze semka. Jo, možná je trošku teda přečuhuje, což, ale jo, dobře, jako sedí dobře. Tak teďka tady mám to zajímavý téčko, škoda, že tady není ještě na šroubování, protože já mám tak dekový téčko. Vlastně máte páku na oba dva typy vlastně šroubování, takže jestli někdy, jestli prostě máte fingerboard a chcete jako něco lepšího než ten klasický starý tak dekový šroubováček, vlastně u kterého nemáte žádnou páku, tak si určitě pořiďte tady to téčko. Tak šroubovat, tady ty dva tracky. Mě zajímá, jestli jsou reálně z kovu, nebo jestli ne. A to nevypadá moc, že by byly z kovu. To je buď je to něco mezi kovem a plastem, nebo je to jenom plast přebarvený, jo, to vypadá jenom nějaký strašný nějaký plast asi. Jako úplně nevěřím, že je to z kovu. Tady ještě na krabičce jsem si zezadu všiml, že tady se píše, myslím, že ty bushingy jsou gumový, ale tady jako rozhodně určitě gumový nejsou. To jsou prostě normálně plastový bushingy, který prostě, když utáhnete hodně, tak už se nebudou ani tracky vlastně jako naklánět. To znamená, že tohle je trošku minus. Kolečka samozřejmě nemají ložiska, protože na takovémhle asi levném fingerboardu by ty kolečka asi stály úplně nejvíc. Jo, ještě teda vlastně ten hardware. Takže tady máme, ok, matičky nevypadají vůbec tak špatně. Nejsou takový ty plastový levný. Jsou, jako vypadá to, že jsou normálně jakoby kovový. Tak dělám všechny. Jo, je jich teda 6. Vlastně na 4 na kolečka a ještě další náhradní na tracky. To je taky dobrý plus, že máte jakoby dvě náhradní matičky, protože ty se ztrácí podle mě hodně. Já jsem to teda viděla všechno, abyste vlastně viděli, co tady teda všechno je. A já to asi jdu sestavovat. Takže první věc, co jsem si všimla, takže ten šroubováček je absolutně nepoužitelný. Já jsem to vzdal hnedka po prvním jakoby závitu, protože prostě on, jak tam nemáte tu páku, tak máte třeba klouže po prstech a nemůžete to zašroubovat. To znamená, že horko těžko jsem namontoval dva tady tyhle proti sobě ty šroubky. Konečně, přes všechno úsilí a krev a pot jsem se tam rozhodl namontovat všechny všech 8, protože mě to prostě přijde takový hezčí.
Ale to nejde. To reálně tady s tím, já jsem se tady asi půl hodiny s tím pral, aby jsem tam vlastně všechny ty čtyři to a někdy jsou prostě nakřivo a tak. Takže jako tohle, to se teda úplně nepovedlo. Tak já tam to jdu namontovat kolečka. To teda zkusím tady tímhle, protože už to vypadá trošičku víc použitelně. A namontuju tam teda tady ty žlutý. Kolečka teda už jdou mnohem líp zašroubovat, protože tady vlastně se nemusí nic nějak extra utahovat. Takže kolečka už jdou teda mnohem líp. Je to teda takový trošku divný, ale jde to mnohem líp, protože tady toto je hodně hluboký, to znamená, že tam vlastně ten závit to úplně v pohodě jako je pohodlný. Ty, ale jako reálně mě furt bolí prsty, potom jak jsem tam šrouboval ty šroubky, to jako bylo kámo hrozný. Tak já mám teda takhle už to setupnuto a už poslední mě vlastně zbývá ten grip tape. Vypadá, že je normální šmirgl, že to není takový ten plast, který vlastně vypadá jako grip tape. Což vypadá, že tady není, to znamená, že to je asi dobrý. Tak já to tam jdu nalepit. Tak grip tape jsem nalepil a jako na to, že to stalo 26 korun, tak to vůbec jako nevypadá špatně. Ty šroubky jsou pěkně hluboko, to znamená, že vlastně není absolutně žádná šance, že by ten trek nějak vypadl. Až na ty plastové bushingy, což je trošku škoda, já si asi úplně dotáhnu, to je asi zbytečné, aby se mi to nějak kejvalo. Tak, jako nevypadá to vůbec špatně, tady vlastně já vám to tady takhle ukážu. Jo. Samozřejmě jezdí to absolutně hrozně, protože vlastně to nemá žádný ty ložiska. Na rozdíl tady od tohoto, jo, to je prostě takhle a... Takhle, jako já to říkám furt, jo, ale na to, že to stalo 26 korun, tak to jako fakt jako nevypadá špatně. Jediný co, takže když jsem to ještě šrouboval vlastně v offscreenu, tak jsem to málem zlomil, když jsem zkoušel, jakoby, jestli se to dá pořádně zohnout. A nebo nepořádně, jsem to vyložil jenom tady takhle trošičku zohnul a už to křuplo, jo, takže nevím, jestli to bude úplně takhle kvalitní. Dobře, tak já to jdu vyzkoušet. Dobře, tak já se jdu asi rozeskákat a jdu potom skočit nějaký ty lepší triky. Tak a teďka to hlavní, kickflip test. Jestli nedám první kickflip, tak prostě tenhle fingerboard je trash. OK, chápu. Nice, konečně. Jako, s tímhle je fakt těžký skákat flipy. Nice, to byl dost dobrý triflip. Frontside flip. Tak teďka je zajímavá double kick flip. No jako je s tím fakt těžký skákat a jestli jako tohle bude váš první fingerboard, tak se na tom asi úplně dobře nenaučíte. Ale tak jako za 26 korun. Tak a teďka vám řeknu plusy a mínusy. Takže plusy. Ta deska vypadá celkem dost... tvrdá na to, aby se s tím skákalo. Grip tape je taky dost dobrý, nebo jako takový v pohodě, prostě klasický šmirgl. A no a to je tak jako asi všechno, protože já jsem tady už jako nic dobrýho, lepšího nenašel. Teďka ty mínusy, takže kolečka jsou absolutně nepoužitelný. Já tady mám jako taky kolečka, který nemají ložiska a jezdí mnohem jako příjemnějiš a to jsou starý tak dekový kolečka. Ale tady tyhle jsou absolutně nepoužitelný, to prostě, to ať je jako zadrhávat, tak kdyby tam jsem jezdil přes nějaký bump nebo něco takového. Tak další mínus, a to jsou ty plastové bushingy. Jako já vím, že to je absolutně nepoužitelný, ale když prostě skáčete trik, tak musíte si ten fingerboard zohnout jako podle sebe, abyste mohli vlastně udělat nějaký ten trik, jo, takže tohle taky jako mínus. Já vím, u starých tigriků taky jsou plastové bushingy. Se jako, jsou cítit nějak jako jinak, prostě jsou takový lepší. Jo, další a to hodně velký mínus. Ty šroubky nešly našroubovat. Reálně, já jsem se tady s tím asi, fakt jako reálně 20 minut jsem se tady s tím hrozně
prostě snažil a putili se mi ruce, už mi jsou aj bolí prsty, jak jsem to šroboval. A poslední věc, to jsou ty tracky. Oni nejsou špatný, ale jsou prostě... Já si myslím, že to není jako z reálného kovu. To bych si jako... ruku do ohně bych za to nedal. A obecně ty tracky jako nejsou úplně samozřejmě nejlepší. A to je tak všechno. Já bych takhle, jakože kdyby to stalo třeba 100, tak se to absolutně nevyplatí. A už si radši můžete koupit, tady mám třeba normální tech deck, který stojí prostě 150 asi. A je jako mnohem lepší. Jo, takže si prostě můžete koupit normální tech deck. Jako, kdyby to stalo 100, tak ne, ale to stojí 26 korun. A jako za 26 korun, když se na to podívám vlastně z té stránky, že to je strašně levný, tak to vlastně není vůbec tak špatný jako fingerboard. Co mě teda překvapilo, takže má to s ohnutí jako ten profesionální, že vlastně máte takhle dolů, potom hodně dolů, rovně, zase hodně dolů a zase nahoru. A tady je to jako by to stejný, samozřejmě to jako nefunguje tady takhle, to je víc jako konkávní. A to bude se všechno z dnešního videa. Já doufám, že se vám líbilo, pokud jo, dejte like, pokud ne, dejte dislike a napište proč. A já si myslím, že tohle fingerboard se asi jako vyplatí, prostě jako 26 korun, taková hračka, prostě není to profesionální, ale není se tak úplně špatný. Tak jo, to je asi vše, čau.